Pesiva. Než se mi nechystá prezentace, dobrý den, moje jméno je Karel Gargulák. Já bych se vás možná jenom tak na začátek chtěl zeptat, jestli byste mi na prstech vaší ruky ukázali, jak moc dobře jste se dneska vyspali z dnešního večer. Jednička znamená fakt dobrý a pětka znamená špatný. Můžete mi prosím jenom ukázat, jak na tom jste? Jo, tak je to takový spíš asi horší, takže ta pozornost možná bude taková, jakoby já budu se snažit mluvit pomalej, což mi možná nepůjde, a zkusím toho na vás nechylit tolik. Co vás teď bude čekat? Já vám ukážu nějaký mapy. To je taková věc, co tak jako děláme, když něco my tak kutíme v tom našem paku. A potom vám ukážu něco, co asi možná můžu říct jako dobrá praxe, ale vlastně dobrou praxi vám budou spíš ukazovat kolegové v těch dalších příspěvcích. Já spíš jenom vám dám takový vstup pro přemýšlení o tom, jak se dá zorganizovat třeba možná efektivněji to, aby se všem těm dákům dařilo i těm, kteří vlastně třeba to prostředí nemají úplně takzvaně jednoduché. Jinak, moje jméno je Karel Garulák, je mi asi 35. A to, co vlastně mě nějak charakterizuje, je, že jsem prošel vlastně v tím svým profesním životem ministerstvem školství, to není moc oblíbená část mého profesního života a většinou to rozhodí i kolegy v sále, a pak ta další je, že hodně jsem pracoval teď se samosprávami, trošku s kraji a vlastně i s obcemi, s městy v území ve smyslu nějakého strategického řízení, přemýšlení o tom, jak spravovat své místní vzdělávací systémy. Nejprve začnu tím, proč to všechno děláme, proč to říkáme. Ta první věc je, samozřejmě máme tady nějaké normativní argumenty v tom duchu prostě jednoduše, každé dítě by mělo mít stejné šance na to uspět v životě, ve vzdělávání a následně i v životě, ale potom my musíme často přesvědčovat i politiky a to už není tak jednoznačné, že by si to mysleli. Ty emoce v těch územích jsou velmi často silné, většinou se jakoby říká, nebo i v duchu našich nějakých hodnotových rámců, že každý by měl přece jenom jakoby ten svůj úspěch pracovat na něm sám. Individuálně je to jako jeho velká zodpovědnost, ale zároveň, a to často mám pocit, že se nedostává tomu slechu ten kontext, ve kterém se vlastně jakoby to dítě nebo ten žák narodí, do kterého se narodí, kterým se vyskytuje, tak je velmi výrazně odlišný a prostě jednoduše ty podmínky pro to, aby mohlo to dítě uspět ve škole, jsou velmi často odlišné, ale to, co je důležité, je, že když do toho investujeme, do zlepšování těch podmínek, tak se to velmi výrazně potom projeví v tom úspěchu ve škole a následně potom i v profesním životě. No a tady jsou takové čtyři výzkumy, čtyři argumenty. Ten první hovoří vlastně jako jak moc se vyplatí investovat do předškolního vzdělávání vlastně dětí ze znevýhodněného prostředí primárně, ale obecně v účasti předškolním vzdělávání. Prostě jednoduše nám data ukazují, že zvlášť u dětí a žáků, který jsou z prostředí, který rodin, které nejsou jakoby nějakým způsobem úplně kompetentní k tomu je podporovat už od malička v tom nějakém úspěchu a rozvíjet nějaké jejich dovednosti, tak když se účastní sociálního vzdělávání, tak každá ta koruna, vlastně, který do ní investuje, se nám potom vrátí z hlediska jakoby, jejich vlastně, jako životního úspěchu a zároveň nákladů na veřejné služby, to znamená primárně na vlastně daně a odvody, ale zároveň náklady na zdravotní systém, kriminalita a další věci a tak dále. Potom je tady specifická otázka, vlastně, když se zlepšuje výsledky, maličké zlepšení výsledků těch žáků, tady vycházíme z mezinárodního testování PISA, tak nám ukazuje, že vlastně jenom pár procentních bodů, zvlášť u těch jakoby žáků, kteří třeba nedosahují úplně ideálních výsledků, typicky se třeba koncentrují do učňovské větve v tom našem vzdělávacím systému, tak by přineslo hrozně velké finance právě ve smyslu prostě našeho národní hospodářství, národního domácího produktu. A ta poslední věc, kterou mi, to je ten poslední výzkum tady napravo ode mě, tak ten vlastně hovoří o tom, že když bychom zprůměrovali a vzali dva kognitivně úplně stejné žáky, který mají prostě jednoduše dost velmi podobné vlastnosti, zázemí, a jeden z nich z nějakého důvodu dokončí střední školu a ten druhý nedokončí, tak ten vlastně průměrný rozdíl toho průměrného žáka s tím, jak je to ve vztahu k těm právě veřejným rozpočtům a nákladům a přínosům, nákladům, tak je až o skoro, dejme tomu, 3 miliony korun jakoby více ten se středním ukončením vzděláním ve smyslu právě té nákladovosti, ve smyslu toho, co přináší vlastně jakoby za celý ten svůj profesní život. A to je vlastně nějaký klíčový argument, který my používáme, protože se vyplatí dát 100, 200, 300 tisíc prostě jednoduše do nějaké třeba prevence, podpůrných služeb, čehokoliv vlastně do toho systému, protože z hlediska té dlouhodobé efektivnosti je velmi jakoby
společensky výhodné, což jakoby prostě ty ekonomistní argumenty teď používám, ne ty normativní, výhodné vlastně tahle investice. Tak jsou taky tři základní teze, nebo tři nějaké jako datové jako argumenty, proč vlastně se vůbec tady tímhle zabývat a proč je to důležité. A teď vás proudu těma mapama, to je ta druhá část, já se ještě vytáhnu telefon, abych viděl, kolik tady mám času. Ten první. Velkou část těch vzdělávacích výsledků nebo výstupů, a já vám chci říct, co tím myslím, já tím myslím, že děti chodí do školy, děti nepropadají, děti dokončují základní školu, děti tam pokračují v té vzdělávací dráze dále, tak vlastně je jejich vysvětlení toho, že to nevede a nedaří, je spjaté vlastně s chudobou. Je spjaté s nějakýma charakteristikama toho území a to největší vysvětlení, které my jsme objevili v těch statistických datech, je spjaté s takzvanou destabilizující chudobou. A ta je spojená s fenomény, jako je bytová nouze, my si trošku více jako popíšeme, to znamená děcka bydlej v přeliděných bytech, nemají podmínky jakoby pro to vůbec se doma učit, exekuovaností rodičů, ohromný fenomén, většinou jakoby lidi s otevřenou pusou koukají na to, jak vlastně to exekuční zatížení těch rodin a rodin s dětmi vlastně jako je výrazné, kolik je to lidí a často třeba v některých těch krajích je to až třeba, já nevím, čtvrtina třídy, kterou vy učíte, tak jejich rodina je třeba zatížena jakoby prostě exekucí a je to prostě nějaká věc, která destabilizuje často vlastně nějaký podmínky v těch rodinách. A to nejenom v rodinách, které bychom mohli označovat za chudé, ale obecně vlastně jako rodiny, které třeba jsou i jakoby na tom sociálně, vypadají, že na tom sociálně jsou dobře, ale i tak ten psychický tlak jakoby z té nejistoty, která vlastně z hlediska jejich příjmu domácnosti je velká, tak to má velký vliv na to, co se děje. A pak je to samozřejmě prostorové vyloučení, jo, vyloučené lokality v tom území. A tady vidíte, že jo, tu naši republiku a vidíte obvyklé podezřelé, velmi jakoby ty nejhorší podmínky, to je dané do určitého indexu, tady ten z ty tři indikátory, a vidíte ty nejhorší podmínky, nebo nejtvrdší, nebo nejkomplikovanější podmínky v obvyklých podezřelých, jako je Karlovarský kraj, Ústecký kraj, Moravskoslezský, částečně jako některé periferie právě jakoby krajů, ty plzeňského, tady vidíte trošičku vlastně vaše Tachovsko a další regiony, které jsou zatíženy vlastně destabilizující chudobou. A ten vzdělávací úspěch či neúspěch, který jsem se mám snažil operacionalizovat v tom duchu, že tady se teď bavíme o neprospívání, opakování ročníku a nedokončování základky, tak velmi výrazně často právě kopíruje tu destabilizující chudobu. To vidíte, že ty mapy jakoby nejsou si úplně nepodobné, ale už tady vidíme nějakou dynamiku. Vidíme tady vlastně jakoby některá území, která už v té jako podmínkách destabilizující chudoby jsou na tom poměrně dobře, ale zároveň nám tady v těch výstupech vzdělávání, opakování ročníků, nedokončování, vůbec základky, že nám jako nedojdou, nemůžu vlastně kvalitně pokračovat té vzdělávací dráze, tak my vidíme, že vlastně se nám objeví některé další území, které bychom třeba nečekali, nebo které vlastně jakoby se nám předtím neobjevily v těch sociálních podmínkách. Ale to, co je velmi klíčové a s čím my pracujeme a to, co vám tady jakoby vlastně vyprávím a chci vyprávět dál, je, že se snažíme právě tyhle ty dva indikátory, to znamená vzdělávací neúspěch a ty sociální podmínky dát do kontextu a průměrnosti nějaký. Aby se už jako neříkalo, že Ústecký a Karlovarský kraj a tak dále jsou ty nejhorší a prostě tam mají největší ty problémy a tak dále, ale snažíme se právě spíš jako identifikovat to, jestli ty výstupy toho vzdělávání odpovídají průměrně jakoby prostě těm samotným podmínkách sociálním v těch daných územích, v těch daných krajích. A tady vidíte vlastně jakoby, že najednou máme Ústecký a Karlovarský kraj, tak jakoby docela, to je ta béžová barva, jako vlastně odpovídají těm podmínkám velmi často. A to, co je klíčové, vlastně se snažíme pracovat s těmi červenými a s těmi, co to je, zelenými, nebo nějaká takováhle barva, to je políčky. Ty zelené území hovoří o tom, že se z nějakého důvodu, z nějakých jako faktorů, z nějakých příčin daří na těch územích jako překonávat výsledkově, výstupově ty sociální podmínky. A tady vidíme prostě Litvínovsko, Karaňsko, třeba jako Ústecký kraj, Krnovsko, Bruntálsko, to je zase na Moravě, jakoby já jsem z Moravy, já jsem ze Zlínského kraje, tam my odpovídáme, tak jakoby viditelně, ale to, co vlastně jakoby chci říct, je, že když se potom podíváte do střev těch regionů, tak se pomaličku jako jistě vlastně koukáte na nějaké jako kultury práce, na nějaké jakoby věci, které v těch územích dělají, které třeba jim jakoby z nějakého důvodu se jim daří právě zvyšovat ten, snižovat ten vzděl
vzdělávací neúspěch. Litvínovsko, velká spolupráce vlastně jakoby škol a místních sociálních služeb, a jsou, že jo, velmi vlastně sociálně zatížené regiony. Případy Krnovska, vlastně jako vyloženě jako desegregační, vlastně jako případy toho, kdy se jako by daří třeba romský žáky rozmisťovat prostě ve školách vlastně ve městě Krnově, velká síť služeb, nebo eventuálně třeba i regiony, které nejsou tak sociálně zatížené, ale něco se v nich zajímavého děje. Jeden z těch příkladů je Hlučínsko, kde se třeba jakoby daří opravdu i vzhledem k sociálním podmínkám, které tam tamnější jsou, tak se vlastně daří kvalitní pedagogickou prací, síťováním těch ředitelů škol a vlastně jakoby nějakým důrazem na kvalitu činností těch škol, vlastně posouvat ty školy ještě dál z hlediska těch výstupů a výsledků. Potom, to jsem teď mluvil o datech, které řeší vzdělávací neúspěch, v tom duchu dětská propadají, dětská nechodí do školy, propadají, nedokončují základku. Pak jsou ta výsledková data, jo? To znamená jakoby data, která nám hovoří, že děcka nějak, vám psali nějaký test, dobře. My v České republice vlastně jakoby tady tu tradici měření výsledků vzdělávání máme poměrně, jakoby nemáme ji tak silnou, a v zásadě to, co máme k dispozici, tak jsou testování inspekce, které vlastně jste asi prožili, a teď je to hrozně důležitá otázka, já jsem nepoznal své vlastní publikum, to bych asi měl, prosím pěkně, kdo je tady přímo ze škol, pan učitel, paní učitelka, mohl by se mi prosím přihlásit, jo, velká část vás, a z mateřských škol, je tady někdo z mateřských, jakoby, ze základek, jestli můžu, jasně, ze středních škol, jo, jo, bezva, děkuju. A ta ještě možná poslední otázka pro ty lidi, kteří se nepřihlásili těm školám, tak jste představitelé jakoby třeba veřejných institucí, to znamená jakoby kraje, obce a tak dále, tak dále. To je ten zbytek, na mě kývá, že asi ano, dobře. A je tady někdo ze sociálních služeb vyloženě tady tohle z toho sektoru, segmentu sociální právě ochrany dětí, tam vzadu, paní kolegyně, díky moc. Skvěle. Tak jsem poznal to své publikum, takže ty, kteří jsou ze škol, tak vidí, že inspekce jakoby teď pravidelně, asi už ve druhé vlně, jakoby plošněji testuje vlastně jakoby v osmičkách, devítkách, matiku, češtinu, a potom máme data ještě teda jakoby neúplně plošná, to jsou ty děti, které se, žáci, kteří se účastní jednotných přijímaček, s těmihle datami můžeme pracovat taky. A vlastně tady tohle je jako index v těch takzvaných výsledků testování, kdy my vidíme, že vlastně se nám ta tmavá pole, to znamená ty města, ve kterých jakoby se dosahuje, no ti území, ve kterých jsou se lepších výsledků, koncentrují většinou v těch jako socioekonomicky jakoby úspěšnějších regionech. Jo, prostě jednoduše tam, kde se nám koncentrují jako lidi s vyššíma aspiracema, Praha, velký města, Brno a okolí, tady to vidíte i v Plzni, jo, tady taky tmavší, tak jako vidíte, že vlastně výsledkově dopadávají jako líp. Jo? A máme tady vlastně jakoby, že, ty území, které jsou jakoby méně ta centra, abych to jakoby nějak jako řekl, která vlastně na těch mapkách, na té mapce jsou trošku jakoby světlejší. Zase znova tady se hovoří o tom, a snažíme se to dát do toho sociálního kontextu, jak se vlastně jako daří v průměrně vlastně jakoby socioekonomicky podobným regionům překonávat nebo nepřekonávat vlastně jakoby ten svůj socioekonomický charakter. A tady vlastně jako vidíte už na území Plzeňska, že v mnoha těch regionech vlastně z pohledu těch socioekonomických charakteristik, jak se jim výsledkově tolik nedaří. Vlastně jakoby to teď tady na Plzeňsku můžeme nějak jakoby na to koukat, na té levé straně. A to je třeba jakoby nějaká věc, která může být zpětnou vazbou vlastně pro to území, že třeba i z hlediska jako nějakých činností, pedagogické kvality, nějaké pedagogické prostě práce a tak dále, se třeba v některých těch regionech nemusí z nějakých důvodů tolik dařit. A ty důvody můžou být různé, ty faktory zase, ale třeba hodně souvisejí s tou skladbou těch žáků, které v těch školách jsou, a to je vlastně nějaká věc, která, o které se můžeme bavit. A tady jsou všechny ta data daná dohromady. A teď prostě přichází jakoby nejtvrdší emoční moment pro Plzeňský kraj. Já prostě, tohle je nová mapa, ještě jsme ji nepoužívali, ale vlastně jakoby teď jakoby v dalším období bude používaná. Vlastně jakoby můžete vidět, že na území ORP, Tachovsko, Nířansko, Přešticko a tak dále, tak se tam vlastně koncentrují, dejme tomu, nějaké problémy, nějaké jakoby věci, které nějak charakterizují vlastně ty místa, kde se vlastně nedaří úplně z pohledu sociálních podmínek jakoby, a toho, co se jakoby, vlastně daří ve školách nebo nedaří ve školách, jakoby překonávat ten vzdělávací neúspěch a vlastně ani jako výsledkově se v některých těch regionech třeba nemusí úplně dařit.
Jo? A to je vlastně jako to, co teď ukazujeme na téhle mapě, ale my vidíme jako, že spoustu různých charakteristik těch daných území. Některé vlastně jako vidíme, že se jim daří nadměrně překonávat ten neúspěch, vzdělávací děcka víc chodí do školy, nepropadají, chodí, jakoby, dokončují základku. V některých těch místech se třeba daří více i výsledkově, což bylo většinou ty místa, které jsou prostě socioekonomicky na tom lépe. Tak to je taková nějaká mapa, nějaký datový kontext, o kterém jakoby mluvím, ale teď je prostě důležité, co je za těma čísly, jaký faktory to vlastně můžou vysvětlovat, proč se třeba jako v některých těch územích nemusí nebo musí dařit. To je vlastně to, o čem se budeme bavit. Ta první, o kterém jsme se jakoby chtěl vám nějak jako zvědomit, a možná jakoby kolegové, kteří sedí vzadu, tak to pro ně nebude úplně hned vidět dobře, ale jako ty čísla jsou docela v pohodě. To první je vlastně, jako, jak je to teda s těma rodičema v exekuci na těch daných územích, vlastně jako velkou část rodičů jako zasahuje nějaká ta exekuční jako náročnost. Tady vidíte, že vlastně jakoby na Tachovsku je to skoro až 20% jakoby rodin, který mají teda jakoby děti nebo žáky ve školním vzdělávání, což jakoby není úplně málo, jo, je to nějaká jedna pětina tedy těch jakoby lidí ve třídě. Samozřejmě se ty, jakoby, protože máme ten náš systém hodně decentralizovaný, různé školy jsou různé, tak vlastně se nám třeba občas ty jako rodiny, které jsou komplikovanější, koncentrují do některých škol, takhle to bývá v tom území, ale v zásadě to není úplně malé číslo, ale i tak vlastně, když to rozklikneme, tak se koukám tady zrovna na Plzeň, to je takový, prostě jako Plzeňsko jsme brali, tak my ty data ještě jakoby trošku zobrazujeme v nějakém kontextu a ten kontext je, že se snažíme zvědomovat to, jak je to teda v průměru v kraji, jak je to v průměru v nějakém okresu a zároveň jako v průměru takzvaně sociálně podobných ORP. Sociálně podobná ORP jsou ta, která vlastně jakoby mají velmi podobné sociální charakteristiky těch daných území, těch daných svýho území, to znamená mají podobnou míru. Pardon. Mají podobnou míru jakoby exekuovanosti, mají podobnou míru těch sociálních jakoby prostě vyloučených lokalit a tak dále. A tady vlastně jako vidíte, že v těch míře těch exekucí zrovna jako Plzeň v kontextu sociálně podobných ORP má vlastně jako nadprůměrnou zatíženost jakoby vlastně těmi samotnými exekucemi. Jo? To znamená, území, které jsou podobné Plzni, tak mají jakoby nižší vlastně jako míru exekuovanosti na tom svým území. Z nějakých důvodů, jo? Z nějakých příčin, prostě jednoduše jsou tam nějak chovají ti lidi, nějak tam fungují nějaké služby, nějak je to tam jako zorganizované prostě v těch tamnějších společnostech. Pardon, ta další data hovoří o fenoménu, kterému můžeme říct jakoby nevyhovující podmínky bydlení pro děti. Ty čísla jsou tady většinou menší nebo nižší, ale vlastně jsou to teda, a ještě pokud jde o data, tak tohle jsou data jakoby Česká jako exekutorská komora a tak dále. Tohle jsou vlastně data MPSV a platformy pro bydlení a pro sociální bydlení, abych úplně nelhal, vlastně odhady, jakoby prostě, nebo odhady jejich terénní šetření a vlastně jakoby z výzkum udělaný pro ministerstvo. A tady vidíte vlastně jakoby odhad dětí vlastně v bytový nouzi na tom daném území a prostě na tom Tachovsku je to jako vyloženě nadprůměrné. Vlastně 3% dětí už je poměrně hodně, který bydlí v nevyhovujících bytových podmínkách, které jsou teda definice toho je, že prostě jsou to přelidněné byty, prostě jakoby metry čtvereční na to dítě a tak dále a tak dále. Tak to je vlastně jako jeden z těch indikátorů nějakého sociálního kontextu, ve kterým se pohybujeme, takže ještě jsem vám chtěl znova zvědomit exekuce, jak vypadají podmínky bydlení. A pojďme do toho vzdělávacího neúspěchu. Tady vlastně pracujeme s sledujícími daty. Jsou to data za vlastně jako nedokončování základního vzdělávání, to znamená, děcko nám vyjde dřív než jakoby v 9. třídě, to má z 8. nebo ze 7. a vlastně tady to vidíte v tom regionálním jako zobrazení, jo? A vidíme, že vlastně i nějaký, jako, nějaký časový posun, vidíme tady jakoby školní rok 2019-2020-2023, samozřejmě do toho dynamiku nějakou dal covid, jakoby to dvouroční období samozřejmě pohýbalo hodně výrazně s těmi daty, ale tady jsou to už ten poslední, jako jsou normální roky v uvozovkách a vidíme vlastně, jakoby, že míra nedokončování třeba na Stříbrnsku a Tachovsku
přesahuje vlastně jakoby až 10%, což je už poměrně hodně žáků. Hodně žáků vlastně jako vychází předčasně bez ukončeného základního vzdělávání, což samozřejmě má dopad na to, kam jdou na střední školu, můžou jít maximálně na Ečkový obory a tak dále a tak dále. Takže ty data jsou v tomhle tom ohledu zajímavá. To opakování ročníku je takový spíš jako indikativní jako znak toho, který vlastně nám signalizuje to, že to děcko teda nedokončí tu základku. A zároveň se tady jako pracuje i s průměry zameškaných hodin. My nemáme moc dobrý data o tomhle z toho, to jsou agregované inspekční data, jakoby od školní inspekce. Velmi výrazně pracujeme vlastně jako s datama od ČŠI. ČŠI je dobrá instituce, velmi se objímáme v posledních letech a jsem za to rád. Oni se snaží už i objímat školy, i když jim to moc jako nejde, tak se jakoby v posledních letech snaží. Jakoby paradigmatická změna posledních 10 let proběhla. Podle mě se bude propisovat až teď vlastně, ale měla být více metodická, není kolik jakoby buzerující, což je taky důležitý zavnímat. Tady jakoby vidíte vlastně, že většinou ten příběh jakoby vyšší podíl zameškaných hodin vede k opakování ročníku a nedokončování vlastně jako ty základky, tak většinou ten příběh se takhle jako vypráví v tom území, tak jenom jako zvědomuju tuhle tu část. A já už nemám zase tolik minut. Tady vlastně specifický fenomén, který to Plzeňsku moc neumíme vysvětlovat, jo, jakože prostě těch faktorů jsme jako nenašli se tolik, ale jeden z jako signifikantních, a my se o tom vždycky bavíme, když někdo jako z Plzeňska přijeme, tak je vlastně jakoby podíl cizinců a vůbec jakoby agenturního zaměstnávání jakoby na těch územích. To je vlastně jako velká skupina lidí, kteří jsou právě ohrožení vzdělávacím neúspěchem. A tady vidíte, že ty podíly vlastně, že jo, těch jakoby samotných cizinců jsou jako ohromný, 10%, že jo, prostě jako na Tachovsku a vlastně teda, pardon, ještě ty posuny jsou hrozně výrazné, asi spjaté s ukrajinskou migrační vlnou, takže už jako skutečně mluvíme o jakoby třeba už skoro jedné čtvrtině, teda pardon, jedné pětině jakoby prostě všech žáků jako na Tachovsku, je strašný podíl, jsou jako ohromný počty lidí, stovky žáků, kteří potřebují vlastně nějakou zacílenější pomoc a vlastně jakoby nějaké specifické podmínky pro to jejich vzdělávání. A teď přicházíme do té fáze jakoby zamyšlování, ale já tady ten slide, který si mi měl končit, tak já ho teď přeskočím a ještě vám ukážu některá další datová zobrazení, která vlastně mluví o tom jakoby území, ze kterého teď tady, na kterém se tady nacházíme. Koukáme se vlastně na to, jak se hýbe vůbec jako podíl dětí se speciálně vzdělávacími potřebami na těch daných územích, to znamená jaká diagnostika speciálních vzdělávacích potřeb. Tady vidíte, že prostě jakoby, tak logicky to kopíruje jakoby i podíl třeba žáků cizinců, že jo, prostě na tom Tachovsku to ten, jako se znásobil vlastně jakoby ten podíl těch dětí, který mají, to jsou teď základky, teda, bavím se o základkách, mají vlastně jakoby nějaké specifické vzdělávací potřeby a jakoby jsou spjaté s nějakými podpůrnými opatřeními. Tady vlastně i vidíme jedno z typických podpůrných opatření, jako je asistent pedagoga, a tady vlastně vidíme, jak se v tom území jako lišej vlastně jakoby podíly žáků na jednoho asistenta a vidíte, jak se to vlastně jako nějakým způsobem vyvíjí v těch jako dílčích územích, nebo jak se to liší v těch dílčích územích. My vlastně v těch územích té jakoby dobré praxe, v těch modrých regionech, které jsem ukazoval jako předtím, tak třeba ukazujeme velmi často, že se efektivně využívají třeba některé podpůrné opatření. Typicky to Litvínovsko jakoby si jakoby nabouchalo, takzvaně bych jako řekl, té personální podpory do těch škol jako velmi výrazně. Je tam určitý jakoby snaha toho místního vzdělávacího systému vlastně jakoby ty děti, primárně romské děti, protože prostě jednoduše jakoby v tom Litvínovsku jakoby ten podíl těch romských žáků je fakt hodně velký, tak se vlastně jakoby, tak se hodně výrazně využívají, tak to jenom jako takovéhle nějaké datové zvědomění a potom samozřejmě je to otázka podpůrných pozic v těch školách jakoby v rámci školního poradenského pracoviště. Jo? Tady vidíme, že vlastně, když se podíváme na to zajímavý, tak nám pomaličku jako nabíhají nějaký pozice jakoby vlastně školních psychologů a pedagogů vlastně na základkách jako do těch škol, že vidíme předtím, že nebylo skoro nic. Teď už vlastně jako nám pomaličku běží do těch škol v těch daných územích některé pozice, ale pořád vlastně to jako máme prostě několik území, kde vlastně vůbec nejsou tady tyhle podpůrné pozice, jako je Nepomuk, jako je prostě Nířansko. V těch jakoby, to jsou zase jednotky škol, že jo, na těch územích, ale i tak jakoby vlastně tam nejsou ty pozice podpůrné, je to vlastně nějaký problém, který v tom území může být. A poslední ještě věc je předškolní vzdělávání. Jako jeden z efektivních nástrojů vlastně prevence vzdělávacího neúspěchu. Tady zase jako znova vidíme nějaká data, která hovoří o vlastně jakoby účasti. Tady ten sloupec, ten fialovej, vlastně jakoby hovoří o účasti právě jako dětí 3 až 5letáků ve školkách, zase v těch územích, které třeba můžou mít
některé jakoby z, jak se říct, problémů, ale vlastně jakoby některé z vzdělávacích prostě jakoby nějakého neúspěchu zatížený větším, tak třeba tu účast mají nižší, je už to jako vidět, jak se to jako vlastně replikuje dál v těch vyšších vzdělávacích stupních. Tak já mám posledních 5 minut. Tady jako ještě některá data, která vám už teď jakoby lépe nepopíšu, ale jenom jakoby prostě vám řeknu, že tam jsou, tak je to nějaká zpětná vazba od inspekce, jak se daří vlastně jakoby ve školách ve smyslu právě některých jakoby charakteristik a činností těch škol, s tím nějak pracujeme, tak vlastně tyhle ty data budete mít v prezentaci. Velmi výrazná otázka vlastně jakoby té takzvané jakoby nekvalifikovanosti v těch daných územích a i třeba jako některých charakteristik, které hovoří o tom, jestli v těch školách jsou nějaké procesy nastavené, třeba uvádění do profese a nějaké jako deklarace toho, jestli funguje tahle činnost. A pak tady máme nějaká data o středním školství, o tom prostě, jak se jakoby nějak liší Plzeňsko z hlediska nějaké nabídky oborové a vlastně podílu vstupujících těch žáků do některých typů, jaké jsou třeba aspirace těch žáků, kteří se hlásí nebo nehlásí vlastně na maturitní obory, jak se to liší v těch daných územích. Tak tím vás teď nebudu zatěžovat, ale na to poslední vlastně, co jsem jakoby chtěl nějakým způsobem vám promítnout, tak je vlastně tohleto zamyšlení. Tohleto zamyšlení jako vlastně se týká primárně základního vzdělávání, ale týká se vlastně i středního vzdělávání a to je jakoby nějaký vějíř, který si jako představuju jakoby pan učitel ve třídě, nebo třídní učitel ve třídě na téhle levé straně a na té pravé straně je to vlastně jakoby ospod. Je to taková jako krutý vějíř prostě a vlastně jakoby identifikace vlastně jakoby a součinnost těch aktérů, který vlastně jakoby opravdu se vedou od té jako identifikace nějakého ohrožení žáka jakoby těmi slovy toho jakoby ospodu, jo, ale té legislativy, ale zároveň spíš nějakých problémů toho žáka, bych to jako nazval. To znamená jako třeba nějaké výrazné zhoršení prospěchu, nebo žák prostě nechodí do školy, nebo žák je prostě má nějaké výchovné problémy a tak dále. A identifikace toho, až po jako vlastně reakce těch aktérů na tady ten jako výskyt nějakého neúplně ideálního chování. To znamená, přecházíme vlastně jako do toho, že existuje nějaký ředitel té školy, nějaké vedení, nějaké školní poradenské pracoviště a tak dále. Existují nějaký rámec podpůrných opatření pro toho žáka, existuje ten aktér, který se jmenuje školské poradenské zařízení a nějaká diagnostika pro tady tohle z toho žáka a pomaličko, jestli to přechází vlastně jako to, co ten žák dělá i mimo tu školu, práce s tou rodinou a tak dále, existence vlastně nějakých sociálních kapacit pro práce s tou rodinou, SASky, sociální zařízení služby Nízko Prahy pro ty starší žáky, až po vlastně jakoby nějakou koordinaci té samotné sociální práce, která vlastně jakoby je spjata už potom i s tím osporem a sociálně právní ochranou dětí. Jo, to znamená, že vlastně je tady nějaká sociální práce organizovaná vlastně těmi veřejnými službami a pak ten stát, který přichází vlastně v tom, té protekci toho dítěte. A pak jsou nějaké nástroje, kde se ti lidi potkávají, některé jsou dané zákonem a vlastně jako mají nějakou jako právní ukotvení z hlediska součinnosti všech těch aktérů a některé jsou vlastně jakoby spjaté spíše se školou, ale zároveň i z té naší zkušenosti, kterou my máme a to je jakoby má to být o dobré praxi, tyhle ty instituce jakoby vstupují vlastně už jako dřív do života té školy. Já teď ještě pozdělím poslední příklad a zazdím těch 10 minut jakoby společné debaty, protože jsem hodně dlouho mluvil, to se jako omlouvám. Ale to, co vlastně jakoby jsem vám chtěl říct, je, že velmi často se stává, pokud ten dialog v tom území je dobře nastaven, jako je třeba z naší praxe, co jakoby můžu já pozdílet, je například Nymbursko nebo Litvínovsko, kdy jsou si tedy tyhle aktéři, škola, ospod, eventuálně nějaká třeba sociální práce kolem těch škol, schopná vlastně jako vytvořit mechanismy a jakoby prostě informace si vzájemně vyměnit, nastavit si procesy k tomu, aby vlastně jakoby preventivně velmi výrazně včas jakoby zasáhli na to jakoby zhoršené chování toho žáka nebo nějaké charakteristiky, které jsou nějaké problémy toho žáka, aby potom nemusel prostě ten ospod vstupovat do toho pozdě, kdy ten žák je už úplně rozbitý a ta rodina je úplně rozbitá a vlastně jakoby se s tím nedá nic dělat. A to mi přijde jakoby nějaká myšlenka, kterou chci končit tady ten svůj výstup, to znamená, jak si vlastně jako nastavit dialog mezi školou a celým tady tím ansáblem vlastně jakoby těch institucí a těch aktérů v těch daných územích. A většinou je to tak, že nějaký místní lídr, šéf ospodu, jako výrazný ředitel, který jakoby prostě má nějakou důvěru té komunity, MAP, koordinátor MAP projektovej prostě, šéf školského odboru, pokud tam je, nebo politik, to se občas taky stává, například na Karaňsku to byl Jirka Kulhánek, vlastně tamnější starosta, tak jako nastavil vlastně jakoby nějaký vějíř jakoby té spolupráce, prostě, který se tam dlouhodobě udržuje, nějakou tu kulturu. A mám pocit, že aspoň z těch jako z té zpětné vazby, že se to třeba nemusí úplně všude dařit na Plzeňsku tohle udržení.
zdržovat, aspoň ty data to trošku jako signalizujou, takže bych moc držel palce, kdyby se tady tohle to nějak jakoby lépe povedlo a všem se tady jako líp dařilo. Tak to je za mě všechno. Výborně, děkujeme. No, nerada bych úplně ochudila, takže přeci jenom pokud je aspoň jedna otázka z publika, tak prosím využijte. My jsme teda avizovali, nebo možná ne dneska, mě to trošku splývá tím, jak jsme měli už včera ten konferenční den, že budeme hodně přísný na čas, ale je nějaká otázka? Dobře. Tak, paní, já vám tam donesu mikrofon, vydržte, protože tím, jak se to nahrává, tak aby byla každá otázka dobře slyšet. Dobrý den, já bych se chtěla zeptat, jak jste zmiňoval, že spolupracujete se samosprávami, jestli spolupracujete i s Plzeňským krajem, případně na jaké bázi? Jo, vlastně jakoby na Plzeňsku se nám zatím nic nepovedlo. V tom duchu, jakože prostě to jakoby zapojení, teď myslím jako úroveň, jako nebo úroveň prostě té obecní nějaké spolupráce, na té krajské, ve smyslu prostě jakoby střední škol a tak dále, nějaký dialog trochu probíhá. My jsme třeba tady jakože s Pavlou z MPI jsme už jakoby nějaký datový provázení, nějakou jako přemýšlení o těch věcech jako dělali. Zároveň prostě pořád jsme ještě možná na začátku toho objímání. Takže si jako myslím, že vlastně až to projde dál, tak si třeba myslím, že jakoby tady tenhle ten velmi institucionální aktér jakoby bude zachycený, ale potom jakoby už je to o těch individuálních příbězích, těch územích a tady snaze to jako zvědomit, že vlastně ty ORPčka, kde regulárně tady aspoň někdo je, kdo má třeba na starosti a minimálně aspoň ten OSPOD, ten svůj spádový obvod prostě jako ze získa zákona, takže se třeba povede navazat nějaký další spolupráce právě jakoby v tomhle duchu nějaké práce a zároveň odkazy spíš na tu dobrou praxi. My vlastně chceme spíš, aby prostě si zavolali paní Agové do Nymburku a prostě se s ní prostě poobjímali a necítili se ohrožený tím, že je to sousední ORP prostě, které může být vnímané nějak konkurenčně, tak to by nebylo dobrý. Tak jo, tak ještě jednou. Tak Pavli, teda ale rychle. Já bych možná jenom doplnila tu tvoji odpověď, protože my spolupracujeme jako NPI s místními akčními plány a od nich jako víme, že minimálně 3, město Plzeň, Rokycansko, nebo respektive Kralovice, asi Rokycany taky, a tuším, že i MAP Activius, což je MAS Activius, což je Přeštice Blovice, nějakým způsobem z daty od data pak jako research pracujou a měli nějaký společný seminář nebo workshop, takže to není jenom o tom, že dneska tady a na kraji, ale ten výstup jako stále ještě není úplně viditelný. Vlastně si můžu jakoby doplnit takto přeštickou blovickou spolupracem, že se Eduzměnou, tam prostě jakoby oni používají naše data, tak to jakoby my jsme přímo jako nebyli. Zároveň teda, já se omlouvám, my jsme vlastně byli v Plzni, můj kolega, jakoby zahajuje se vlastně jakoby s těma aktérama, kteří mají zájem řešit tu problematiku tady a teď a prostě jakoby další ti aktéři, kteří řeší jakoby spíše Sasky a tak dále a snažíme se nějak jakoby vyobjímat vlastně jakoby odbor jakoby OSPODu a nebo odbor sociálních věcí a školský odbor v nějaké jakoby přemýšlení o tady tohle jako problematice, protože přece jenom je to jako komplikovaný a emočně náročný vlastně pro všechny ty aktéry jako seznat, že třeba je potřeba něco zorganizovat jinak, než třeba jsme byli zvyklí. No. Tak. Tak je to tak. Nicméně důležitý za mě je, že nerovnosti ve vzdělávání jsou a tady bylo předvedeno i to, že má smysl je se jich zbavovat nebo je snižovat.